Kapitola 0 až 20a, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj I4, I5, I6 a poté vymaluj podle osy. Tak, nejdřív se tady na to podíváme, jestli ta osa je opravdu uprostřed. Tady je 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Není úplně uprostřed. Takže si musím dávat pozor, abych nalevo to měl stejně daleko od osy jako napravo. Najdu si políčko I4. V řádku I sloupečku 4. Tady. A i hned vymaluji podle osy. V řádku I je to dvě políčka od osy, tak tady dvě políčka vynechám políčko I9 je ten obtisk podle osy. Tak, mám I4, teď se pustím do I5. Řádku I, sloupeček 5. Podle osy, tohle to je jenom jeden sloupeček od osy, tak to by mělo být tady. Odškrtnu si a žlutě I6. I6, těsně u osy a mám vymalované tato tři políčka a mám je i vymalované podle osy.